Ahoj, zdraví vás Doli a v tomhle videu si ukážeme top 10 hráčů, které objevil Klopp a stali se pod ním hvězdami. V mém žebříčku mám i jedno překvapivé jméno, tak pojďme na to. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. 10. místo Shinji Kagawa. Kagawa přišel z japonského klubu Osaka v létě 2010. V té době o něj jevilo zájem i Atletico Madrid. Kagawa ale zvolil cestu přes tento vestfálský vzestupující klub. Svoji výkonnost si přenesl i do Německa. Pod Kloppem stihl za 109 zápasů dát 35 gólů a připsat si 26 asistencí. Kagawa se vypracoval mezi hvězdy Bundesligy a toho si všiml i samotný Alex Ferguson. Po dvou sezónách se stěhoval právě do United. Avšak v tomto deštivém městě už nepřipomínal toho hráče z minulých let. Proto se znovu po dvou sezónách v Anglii vrátil zpátky do Dortmundu. Bohužel dnes podle mě není Kagawa takovým fotbalistou, na jakého jsem se těšil, když přestupoval do United. 9. místo Andrew Robertson. Milner levý bek, nepřesvědčivá posila, levý bek do počtu. Možná tyto pojmy jste si říkali stejně jako já, když Liverpool oznámil tuto posilu ze sestupujícího halu. Ale opak je pravdou. Na jaře a hlavně v Champions League dokazuje, jak skvěle zapadá do Kloppova stylu. V 26 zápasech si stihl připsat 4 asistence a svojí hbitostí a podporou útoku vytvoří jednu šanci na zápas. Klopp už tak s ledovým klidem nemusí dávat Milnera na levého beka a může ho tak využít ve středu zálohy. 8. místo Sadio Mané. Mané zvolil podle mě jednu z nejlepších cest pro mladého fotbalistu. Svůj talent začal naplno rozvíjet ve vyhlášeném mladém týmu Red Bull Salzburg, pak dalšího cestu znáte. Přes Southampton se dostal pod křídla Jürgena Kloppa a oběma to velmi svědčí, což dokazuje 32 gólů a 17 asistencí v 70 zápasech. V minulé sezóně platilo, když není Mané, nejsou body. V dnešní sezóně je nepostradatelný člen útočné trojky. 7. místo Mats Hummels. Defenzivní jistota pro Kloppa, ale i pro Německo. Hummels se dokázal stát jedním z nejlepších stoperů na světě. Později se vrátil zpět do jeho mateřského klubu Bayern Mnichov, ale za podstatně větší částku. Díky jeho výšce je silný v osobních soubojích a je nebezpečný při standardních situacích. Hummels také udivuje svým sebevědomím a gólovostí. V éře Kloppa dokázal dát 22 gólů v 242 zápasech. 6. místo Marco Reus. Svoji kvalitu už dokazoval v Mönchengladbachu, takže Klopp při tomto přestupu nestřílel slepými náboji. Každopádně světovým fotbalistou se stal až v Dortmundu. Pod Kloppem měl velice plodné období s 53 góly a 45 asistencemi ve 121 zápasech. V té době ho ještě nekosila zranění v takovém počtu jako dnes. Smůla ho provází hlavně při nominaci na světové šampionáty. Kvůli tomu přišel o titul mistra světa. Velké přátelství ho pojí s Mariem Götzem. 5. místo Mario Götze. Odchovanec Dortmundu, kterého si Klopp vytáhl z akademie do A týmu, se ihned stal důležitou součástí vítězného tažení Bundesligou. V té době byl Götze můj nejoblíbenější fotbalista a kromě jeho stylu se mi líbila i jeho produktivita pro tým. 31 gólů a 44 asistencí hovoří za vše. Vrcholem kariéry pod Kloppem mělo být finále Champions League ve Wembley proti Bayernu v sezóně 2012-2013, ale z důvodu zranění ho vynechal. Každopádně se spekulovalo, že nehrál kvůli podepsání smlouvy s Bayernem ještě před samotným finále, který využil jeho výstupní klauzule ve smlouvě. Za zmínku stojí i to, že Götze rozhodl finále mistrovství světa proti Messimu a spol. A byl vyhlášen jako Golden Boy za rok 2011. 4. místo Roberto Firmino. Jestliže se nějaký útočník hodí nejvíce do Kloppova stylu, pak je to právě Firmino. Pod Kloppem se může pyšnit 50 góly a 39 asistencemi ve 134 zápasech. A co je důležité, je jeho skvělý pohyb. I sám Klopp občas nevěří, kolik toho je schopný naběhat. Tím pádem je důležitým napadání a dostávání soupeře pod tlak. Firmino zatím splácí částku, kterou ho vykoupili z německého Hoffenheimu. 3. místo Ilkay Gündoğan. Klopp po přestupu Sahina do Realu začal schánět náhradu a ukázal na mladého záložníka Norimberku Gündoğana. Sázka na něj se Kloppovi velmi vyplatila.
svými výkony dokázal Sahina plně nahradit. Pro Dortmund byl důležitý hlavně v tvoření hry. Jeho 12 gólů a 14 asistencí ve 117 zápasech může vypadat jako nic moc statistika, ale jeho menší přímý podíl na gólech souvisí s jeho nižším postavením v záloze. Svoji kvalitu teď ukazuje v Manchesteru City, kde velmi pomohl s jízdou, jakou City ukazovalo po celou dobu anglické ligy. Druhé místo, Robert Lewandowski. Na tomto umístění nemůže být nikdo jiný než tento polský zabiják. Leva byl pro Klopa stejně důležitý, jako je teď Mohamed Salah v Liverpoolu. Ve 186 zápasech nasázal 102 gólů a přidal 42 asistencí. O to větší překvapení a za mě i největší chyba v historii přestupové politiky klubu bylo rozhodnutí nechat jít Levu po skončení smlouvy do Bayernu Mnichov. Dnes už na jeho kontě svítí neuvěřitelných 314 gólů. Nejvíc gólů v zápase nastřelil proti Wolfsburgu a to rovnou 5 během 9 minut. Za mě je Leva nejlepší klasický útočník na světě a na jeho střílení gólů je radost koukat. První místo, Mohamed Salah. Absolutní kometa této sezóny. Není nikdo, o kom by se mluvilo víc v souvislosti s touto sezónou. Mnoho fanoušků by si ho přálo vidět na vyhlášení zlatého míče před Messim a Ronaldem. 43 gólů a 15 asistencí je neuvěřitelný důkaz jeho výkonu. Salah byl zvolen jako nejlepší fotbalista Premier League podle samotných hráčů. Salah v Itálii neskutečně vyspěl a dává zapomenout na své nepovedené angažmá v Chelsea. Jeho cena se za poslední sezónu zvedla o 100% a Klopp může být více než spokojen s tímto přestupem. Pokud se vám video líbilo, dejte like a případně napište do komentářů vaši top 10. A u dalšího videa, čau.